Dobrý den. Dnes vám představím pánskou košili Rebel Spirit orel se znakem. Představím vám jedinečné detaily, které košile Rebel Spirit dělají unikátní na trhu v České republice. Tady vidíte nášivku, která je volně inspirována americkými znaky, hvězdy a pruhy. Na konci zapínání na přední straně je kovový znak Rebel Spirit. Na pravém rukávu jsou 3 pruhy, v prostředním jsou kovové cvoky. Počívka na rukávech je barevná. Stejná počívka je i na krku. Tady jsou další jedinečné detaily Rebel Spirit. Výšivka Royal Way of Life, královská cesta životem, kovový znak RS na konci zapínání rukávu. Nyní se podíváme na záda. Zádům vévodí orel s roztaženými křídly, nad hlavy má výraznou korunu a na hrudi opět motiv inspirovaný americkými znaky z hvězdami a pruhy. Nechte se inspirovat dalšími motivy Rebel Spirit košilí na našem e-shopu rebelspirit.cz. Když vás bude něco zajímat, zeptejte se nás na Facebooku. Přeju vám královskou cestu životem. Zdraví vás Rebel Radek.